Takže si douší. Paťam, dej mi tlapku. Pac. Dej mi pac. Dej mi pac. Dej mi pac. Pac. Siriku. Dej mi patku. Si douško, nechoď si někam, no co jsi to dostal, pojď se. No pojď sem ke mně, ukáž mě to. No ukáž, ty kolego. Tak to vyndej. Ne, ne, nahoru ne. Tady to. Tak co to, pojď sem ke mně, si douško, ukáž, co to máš. Co to máš? No co to máš, pojď sem. Co to je? No rozeber to. A žádný případě, já. Tak ho ne, tak ho nech tam jít. To asi neumí, ne. Tak mu to vemem tam na tu trávu, ne. No tak rozeber to. To je od krystulky, myslím. Ano. Cidí, cidí, hele, cidí, hele. No, no co je to? To ještě to zjíždět. Si duši. A nejvíc zajímají ty papíry. Rozčílený. Cidí. Co jsi to dostal? Kytinka ti ukáže, jak to píská. Čilíku. Hap. No co jsi to dostal? Štošku. Musíš pořádně, hoď mu to, kytinko. Máš tam napsáno ho, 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 jako od sranda Klauze. Ta je vánoční. Štošku. Štoši. Takže to musí pustit. Honem, no co tam je? Dej mu na to nohu, kytinko, on ti to bude chtít. Hele, hele. No to je všechno tvoje. No co tam má? Štošku. Dej mu na to nohu, kytinko, on ti to bude chtít. Co je to? To nevadí, zase stejně vyhodíme. Co je to? Tady. Hele, hele. Čidi. No honem. No co to je? Čidi. Čidošku. No ty jsi úplně zpitomělej. Hele, kdy, hele, si jde. Tam jsou jaký dobroty. Čidi. Má přilepení. Cože? Já se mu posmívat. Teda, ježiš, to je věcí. Můj kytinko načni a dej mu, aby pochopil, že to je věcí. Počkej, počkej. Je to úplně. Co jste dostal? A jednu, jo? Jo, jo. Musí dostat ještě jídlo. Hop! On líná, jak on dá do přihrádek tam. Sidíku, Sidíku, hele! Co tam je? Sidíku. Kristýnko, nespadni. Co to je? Sidí. Pačem, pačem, pač! To nejde, Šidy, tam je žalepa. Já bych to nespolk. Sirovku. To je papír v tom koutku. Počkej, počkej, Šidy, počkej. Ne, co na mě řveš? Pojď sem, ty. Jo. Kdy to máš ty? Toho teda baví, on to má. On má ty pisky takový jako lepidlo. No má, no. Co tam je? Já vůbec nevím, co tam je. Já něco. No, to to strašně zalepili. Jako... Jo, ne, já to vůbec nebalil. Ale... To si máme nabil. Tak jo. On kouše ten ten? Co, už jo? Siroško? Počkej. Oh, co jsi to dostal?
Cidečku. Jo, on se chce dostat. Tak mu dejte pár. Ukaž, já ho rozbalím. Je, on to tady rozkousal. Děkuji, Cidečku, že jsi mi to otevřel. Tak mu jeden dej. Když to jdu. Pájek. No, je to možný. Cidí, hele, hele, Cidí. Cidoušku. Tak co máš ještě? Hele, není tam ještě něco? Cidíčku, pojď sem. Tam je věc ještě, Cidoušku. A ta nožička, vej. Kterou mu dáme? A dej pat, pat. Tak. Tak děkuji, no. Cidíčku, Cidí. Tak mu pak připrav jídlo, jo. Tak to byly Sidečkovi Vánoce 2019. Ano, ano. Ještě se s ním pak budeme hrát s hračkama, až bude tak. Čas.